Dobrý den, vítáme vás na Grand Finále 2019 v Chrudimi, kde se střetnou týmy Chrudim Rabitos a Orly Hlavíčkův Brod, který budou hrát proti hostům Vrchlabí Mad Squirrels a Lokomotiva Beroun. Thank you.
kluci! Kluci, oni tam nechali, jsou tady, pojďte pro ně. Jo? Podržte ho! Je ono!
od autů. Yeah!
máme čestnou skládku. No já vím, oni mají. Thank you.
máme střídání, jo? Já nevím, co je. Pojďte, kapli!
Jakou stranu? Rozhodčí značí Mlýn, plnit bodu domácí. Dobře, nechám jí! A čistě jsem hoši!
Hezky, Míče! Hezky! Na jistotu, na jistotu! Zabereme! Pěkný! Pomožte mu! Thank you.
Podolíne! Thank you.
slyšet. Musí, vemte si lístek. Vyšel přes zadní čáru, bude se rozehrávat na 20 metrech. Aha, tak chybu udělal. Tu chybu udělal tým hostí, bude se vykopávat co dvačka do pe. Hey!
projekovat tým domácí. Za vysokou skládku. Nevadí, pojďme, hele! Klidu! Je tedy 20:8.
Či oko, Mlín bude plnit tým hostí. Thank you.
vyrovnaní 24-8 a po další dva body při konverzi se pokusí Patrik Kolíka. Thank you.
finální stav dokonání 36-8. Dominik Fischer.
We'll be right back.